Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video bude tak trošičku už vánoční. Tento týden nás čeká první adventní neděle, tak proto jsem se rozhodla vydat takové první vánoční video s prvním líčením vánočním tohoto roku. Jak už můžete vidět, nazdobili jsme si i stromeček, chtěli jsme to už mít vlastně takhle jakoby připravený. Co nás ještě čeká, tak na mém profilu, na mém Instagramu můžete 1. prosince sledovat soutěž, kterou pro vás chystám, takže určitě čekujte můj Instagram a vy nově příchozí určitě nezapomeňte dát like nebo odběr, ať se vám taky poštěstí právě v soutěži. Veškeré podrobnosti budete mít dole pod videem, i co se týče soutěže, i co se týče tohohle toho videa. A jdem na to. Ní si asi nejspíš úplně jako sepnu vlasy, takže mám tady dvě takovéhle sponky. A sepnu si vlasy, ať se mi líp dělá ten make-up. Něco budu nanášet, tak budu nanášet bázi. A budu nanášet bázi od Huda Beauty. Je to báze spíše teda na takovou suší pleť, či až smíšenou. Ona má teda i bázi, já teda začnu u toho už líčit, ať se nezdržím, ať to video zase nemá 30 minut. Ona má teda bázi i na masnější pleť, ale já tím, že mám tu pleť smíšenou až suší, tak si tak právě mám ráda tady spíš na tu suší pleť. Ta báze úplně krásně voní, vy už jste ji u mě mohli vidět, ale já ji hrozně ráda ji právě používám. Tak, bázi bychom teda měli a já se jdu vrhnout na make-up. A nejradši používám takové ty hutnější make-upy, jak už jste si teda mohli u mě všimnout. A použiju tady ten Faux Filter Huda Beauty v odstínu Latte v popisku videa. Takže nebojte se, všechno budete mít tam. A já mám teda spíše ráda hutnější make-upy, nemám ráda moc takové jakoby méně krycí. Mám potom pocit, že ten make-up prostě není úplně tak jakoby stoprocentně jako full make-up glam, takže já mám spíše ráda teda tady ty hutnější a vezmu si na to klasický beauty blender. No a co vy, máte už nazdobený stromeček? My jsme se teda vážně rozhodli tenhle rok trošku dřív nazdobit, protože pro vás chystám vánoční soutěž a chtěla jsem to mít 1. prosince. Takže je to i z tohoto důvodu a taky z důvodu toho, že jsme pořád v karanténě. A myslím si teda, že 30. nám otevřou všechny obchody, takže jsem to právě chtěla mít hotovo, než se vrátím do práce. Malinko jde teda teďka vidět rozdíl mezi tou pletí a tím tělem. Mám totiž na sobě samoopalovací, ne spray, chtěla jsem říct spray, ale pěnu. A malinko tam teda teďka vidíte ten rozdíl, ta pleť je teďka malinko světlejší ten make-up, ale nebojte se, to všechno doděláme bronzerem a bude to vypadat moc hezky. Teď se chci pustit na korektor, mám tady ten Born This Way od Too Faced, je to můj oblíbený korektor pod oči a mám ho v odstínu Porcelain. Nanáším vždycky takhle pod ty oči. Na nos takhle a takhle jakoby na čelo a na bradu. Vezmu si na to takovýto štětec od Huda Beauty a zapracuju. Tak pod oči použiju Beauty Blender. Pleť takhle jakoby make-up a korektor hotovou, tak si většinou zapudruju. Já použiju tady ten pudr od Benefitu Hello Flawless v odstínu Champagne. Vezmu si takovýto štětec, zapudruju, aby se mi make-up hezky právě zafixoval, neslejval. Měli. A já se teďka dopustím do bronzování a konturování obličeje. Vezmu si na to paletku Kat Von D Shade and Light palette.
A většinou používám tady ten prostřední stín. Jo, takový ten středně tmavý. Si na to štětec Kat Von D, tady ten zkosený. Vlastně takovou tu trojku klasickou, takhle jakoby od oboč na lícní kosti a dolů. Tak, dodělám ještě takhle to čelo, malinko trošku víc přidám. Mám to takhle vlastně radši. Venku je teda už opravdu taková ta zima. Už opravdu nastaly i mrazy. Jak velké, že jo, protože u nás ty zimy jsou mírnější, ale takový ten podzim už nám skončil. Tak, teďka přijdem na tvářinku a já si vezmu tady tu Nars Orgasm. Krásně korálově růžovou tvářinku. Nanesu takhle na ty jablíčka. A na našem stejným štětcem, jako jsem dělala ty kontury. Jdeme na tu moji nejoblíbenější část a to je highlighter. Já highlightery miluju úplně nejvíc, protože vám dodají těm lícním kostím takový ten jako výraz té tváře. Hrozně se mi to líbí právě a čím víc highlighterů, tím pro mě jenom dobře. Tak já si vezmu jako highlighter Huda Beauty a budu používat tady ty dva odstíny. Jeden je teda krémový a jeden je suší odstín. Jeden je Capri a jeden je Azores. Tady ty dva odstíny smíchám takhle dohromady. A dám takhle vlastně na ty lícní kosti. Používám teda, zapomněla jsem teda říct, že používám štětec od Real Techniques. Hodně kvalitní štětce, mám hrozně ráda. Tak, dám takhle vlastně i na to čelo trošinku. Tak, koukejte se na ten lesk. Vidíte to? To se mi prostě hrozně líbí. Ta pleť potom působí taková jakoby zdravější. To je prostě pecka. Říkám, highlightery miluju. Co jdem dělat teda dál? Někteří lidi to samozřejmě nedělají, ale já to v běžné svojí make-up rutině dělám a to je konturování nosu. Většinou teda používám takovýto zkosený štěteček, který se používá na obočí, já ho teda používám na nos, protože se mě s ním dělá úplně přesná linka. Samozřejmě jdeme dělat full glam make-up k vánočnímu stolu, takže si musíme i vykonturovat nos, holky. Jdeme na to. Tak, znova si vezmu tady tu paletku od Kat Von D Shading Light Palette a tentokrát budu používat ten nejtmavší stín. Nebojte se toho, všechno budem potom přepudrovávat Beauty Blenderem. Tak já dělám vždycky takovouhle jakoby špičku. Takhle jdu vlastně ty kontury nahoru. Ono ten rozdíl je celkem jako poznat, takže proto to i dělám, protože takhle jsem už vlastně i zvykla se takhle líčit, takže proto vždycky nevynechávám i ten nos. To vlastně co nejpřesněji udělat tu linku a pořádně to jakoby rozmáznout. Teďka si vezmu Beauty Blender, kterým jsme dělali korektor a takhle to vlastně jakoby přejedu a ona ta linka vám malinko zmizí. Teď si vezmu takovýto malý štěteček. Vezmu si highlighter. Opět ty stejné barvy. A udělám si takovou tu špičku. Takhle vepředu liny toho nosu. Ale důležitá je tam takhle ta špička. Mně se to takhle prostě líbí, já to takhle dělám. A všimla jsem si, že i ostatní holky to začaly takhle používat, takže prostě proč ne? Já jsem prostě takhle zvykla, mně se to takhle líbí. A je to úplně naprosto v pořádku. Noste prostě to, co se líbí hlavně vám. Tak, já si myslím, že úplně jakoby takový ten full face máme, co se týče make-upu, korektoru, highlightu. Konturování, všechno máme. A jdem se přesunout teďka na obočí. Já teda obočí dělám po pleti. Nedělám ho jakoby na make-up, potom konturování. Jo, prostě dělám jakoby až po celé té tváři.
Někdo to má samozřejmě naopak, někdo nejdřív udělá obočí, pak jde konturovat. Já to mám prostě takhle, já jsem takhle zvyklá. Týče produktů na obočí, je pravda, že jich používám jako docela dost. Jo, když si dělám obočí, tak používám tušku, používám gel, používám zabarvený gelík, používám bezbarvý gelík, je toho fakt moc. Pro ty z vás, co do toho nechcou tolik investovat, to naprosto chápu, stačí vám buď tuška nebo gel. Ale já to mám ráda takhle, jsem takhle zvyklá, že začínám nejprve tuškou, pak jdu na gel. Tím gelem teda myslím, tady ten browsing, jo, aby jsme si jakoby rozuměli. Je to vlastně tady ten gelík, jo, není to takový ten zabarvený gelík, ten teda používám taky, ale co se týče toho vykreslování obočí, používám tušku a gel. Takhle jakoby v té formě. Na to dávám i stín, abych to obočí i zafixovala tou jakoby tou barvou. A na to teda používám barevný gel, teda používám. A na to ještě používám bezbarvý brow setter, který mi krásně ty chloupky pročeše a zafixuje mi je hlavně, což mě se hrozně líbí. Právě takové to vyčesané, zafixované obočí. Takže já si jako první si vezmu Goof Proof Brow Pencil od Benefitu. A je to odstín 4,5 a tím si právě vykreslím to obočí. Udělám si takhle jakoby tu linii. Udělala jsem si teďka tu linii toho obočí, malinko jsem si ho vyplnila a teď si právě vezmu ten gel a stín. Já si zatím udělám takhle to jedno obočí, ať vidíte ten rozdíl, jak to vlastně bude vypadat. Vemu si teďka takovýhle zkosený štěteček obočí vyplnit tady, jak jsem vám říkala, browsing s gelíkem nejprve a zafixujeme tím stínem. Mám v odstínu 3, takže je to malinko jakoby o něco zase světlejší, ale mě to právě nevadí, protože tímto jdeme jakoby jenom udělat takový jakoby stín. Takhle jedno to obočí teda mám vykreslený a teď si právě vezmu ten barevný gel a zafixujeme to tady tím gelem. Já mám v odstínu 5. Mixu teda hodně stínu, jako jo, ale zase já to mám tak vychytaný, že mi to tak jako fakt jako funguje dohromady, takže se toho jako nebojte, jo. Ono zase v těch stínech jako není až úplně takový jako rozdíl a já mám teda radši upřímně světlejší malinko to obočí, než mám vlasy, protože když mám tmavší to obočí, působím strašně jako takovým tím drsným dojem, chce mi prostě takový ten jemnější výraz. Tak, každopádně, vezmu si teda tu 5, odstín 5 a přejedu takhle tím kartáčkem to obočí, ať se hezky dovyplní. Takže tady ten gelík obsahuje mikrovlákna, které vám dodají na objemu opticky. Chvíličku jakoby počkám, než mi to zaschne a na to budu právě dávat tady ten bezbarvý gelík od Benefitu, který vám krásně ty chloupky zafixuje. Udělávám takové to krásně vyčesané obočí, co je teďka hrozný trend. Dělám si prostě to obočí malinko větší, prostě líbí se mi to takhle k té tváři. Já mám vysoké čelo, takže myslím si, že se mi to i hodí víc takovéto fluffy obočí. No a já si jdu dodělat to druhé a jdeme se vrhnout na oči. Takže obočí máme hotový, já jsem si dodělala vlastně to druhé obočí, takhle můžete vidět, jak to teda vypadá a jdem se pustit na oči. Já budu převážně používat tady tyto dvě paletky, to od Anastasia Beverly Hills, jedna je teda Soft Glam a druhá je Carly Bible paletka. Takže vám samozřejmě budu říkat, kterou kdy používám. Ale ještě předtím, než začneme se stínama, tak já vždycky používám předtím tady ten Urban Decay Eyeshadow Primer. Je to vlastně proto, protože vám hezky jakoby zvýrazní ty stíny a hlavně vám je zafixují. Právě díky tady tomu primeru se vám ty stíny nebudou slívat do vrásek, kdo s tím máte problém. A opravdu vám ty stíny vydrží potom celý den takhle ve stejném stavu. Tak já to malinko ještě takhle jako by vždycky i přepudruju. No a teď se můžeme přímo vrhnout teda na ty stíny. Já si takhle vezmu Carly Bible paletku.
Vezmu si takovýto štětec na rozblendění, používat tady tento odstín Cindy. Nesu ho vlastně tady na tu kost a pořádně rozblendím. Tak, teď si vezmu odstín tady ten Stef. Dám ho právě na ten oranžový odstín a znova rozblendíme. Se snažím do těch stínů opravdu jenom jakoby ťupnout, protože tady ty stíny od Anastasia Beverly Hills jsou hodně, hodně pigmentované. Opravdu se spíš snažíte vždycky jenom jakoby přidávat ten stín, opravdu vždycky jenom jakoby ťupnout a postupně ho tam přidávat. Tady tu Soft Glam paletku a budeme používat zlatavé odstíny tady z té paletky. Kombinovat, to mám nějaké špinavé. Budu kombinovat stín Glistening a Fairy dohromady. A budu dávat vlastně na to pohyblivé víčko. Teď se vrátíme zpátky k Carly Bible paletce a budu opět používat tady ten odstín Stef a vezmu si placatý štěteček a dám ho tady do toho vnějšího koutku oka. Ta Urban Decay Heavy Metal, tady ty třpytky, dá mi právě na to pohyblivé víčko, na tu zlatou. Tady ty třpytky jsou super v tom, že máte právě takhle jakoby na to mokré takové použít, vlastně nejsou takové ty sypké. Já mám teda i ty sypké, ale s tím a to se mi teda pracuje daleko líp, protože fakt jenom nanesete a ten efekt je tam velký. A nemusíte se právě patlat s těma sypkýma, máte to všude po obličeji a nevypadá to jako vůbec hezky. Každopádně používám ráda i ty, ono záleží zase na každém, kdo co má rád. Tak linku budu používat moji oblíbenou od Essence. Levnější varianta, ale prostě skvělá. Jo, ale nejradši mám tady tu Essence, tady tu modrou, je voděodolná, takže právě se mi nikdy neobtiskává, což já mám jako hodně velký problém, že se mi linky obtiskávají, ale tato to nedělá a to je právě ono. A navíc stojí 70 Kč v drogerii, takže nekup to. Tak, linku máme hotovou. Samozřejmě, jestli neradí nosíte řasy, tak můžete ten make-up dodělat pouze už řasenkou, dodělat si spodní linku a máte hotovo, máte hezký make-up a nemusíte dávat řasy. Ale znáte mě, já prostě řasy nosím skoro každý den. Prostě pro mě je to fakt jako nepostradatelný kousek do toho make-upu. Asi dneska řasy teda lepit budu, ale ukážu vám to samozřejmě ten make-up i bez těch řas. Tak, já teďka teda udělám ty řasy, budu používat dvě řasenky. Na ty vrchní řasy budu používat od Fenty Beauty řasenku Full Frontal a na ty spodní řasy budu používat od Benefitu Roll Lash. Takhle mi to vyhovuje, já ty spodní řasy mám více ráda takové pročesanější, ne nějaké jakoby slepené. Právě proto potřebuju tady tu Roll Lash od Benefitu, jinak ta je teda skvělá a je hodně, hodně prodávaná a oblíbená u zákazníků. Řasy budu používat od Huda Beauty a jsou to řasy Hoodie. Takové ty výraznější řasy, ale já to mám prostě ráda, určitě jste u mě už na to zvyklí. Ale samozřejmě, jak jsem říkala, můžete to použít pouze jenom jakoby s řasenkou, takhle jak to mám já. Máte krásný make-up, ale já teda každopádně budu používat ty řasy. Plánuju pro vás i video, ti, co chcete se naučit lepit řasy. Co se teda týče lepidla na řasy, tak používám teďka momentálně tady to od Benefitu. Takhle, nejsem s ním moc spokojená, ale není to ani jako nejhorší lepidlo. Co mi na něm vadí je to, že zanechává takový ten jakoby bílý, nezaschnutý
povlak na tom pásku těch řad. Že mě nevyhodím ho kvůli tomu, že tady jakoby vyhazovat drahé lepidlo. Ale samozřejmě znám daleko spoustu lepších lepidel, jako je třeba Duo, nebo Huda Beauty má skvělé lepidlo, které jsem dřív používala a taky se chci k němu vrátit. Záleží jakoby na každém. Je to průhledné lepidlo, ale stejně zanechává takový ten povlak na tom pásku. Já jsem si teďka nanesla tenkou vrstvu na ten pásek. Chvíličku počkáte, takových 30 sekund a můžete přikládat na oko. Já k tomu používám takovouhle i pinzetku. Myslím, že už to mám zaschly docela dost, takže to přiložím. Tak a máte hotovo, je to nalepený. Jak už potom časem se to naučíte lepit rychleji, tak vám to už potom ani tak jako nepřijde nějaké těžké. Já třeba nosím asi od 16 let. A už úplně v pohodě ráno udělám rychlou řasenku, nemusím nějak precizně, mezi tím mi zaschne lepidlo a šup, přikládám, mám to hotovo. Někdo třeba má rád větší vrstvu řasenky a třeba se s tím patlá 10 minut. Ale já za těch 10 minut udělám to, že mám nalepené ty řasy. Zase je to o preferencích každého z nás. Ne každý to má prostě rád, jakoby nemá rád třeba ten jakoby snížený ten pohled, protože samozřejmě čím víc máte takové ty fluffy řasy, tak máte jakoby snížený ten pohled, někomu to prostě vadí, že vidí před sebou ty řasy, někomu vadí ten pocit toho lepidla, někoho to štípe, protože má citlivější oči. Fakt záleží na každém, jo. Já jsem se třeba, na to zvykla. Já už bych to takhle neměnila. Lepidlo teďka jakoby schne, takže uvidíte nějaké jakoby bílé proužky, jak jsem říkala, to lepidlo, tohle to prostě dělá. Já mám ráda třeba tmavé lepidla, protože už jsem se s tím opravdu naučila, ale třeba pro začátečníky bych třeba volila průhledné lepidlo, tak jako je tady toto. Ale nevolila bych tady toto. Jo, to vám nedoporučuji. Na poslední zbývá, tak já jdu dodělat linku a vezmu si opět Carly by paletku a budu používat odstín step. Tak, vrátím se teďka teda zpátky navrch k těm očím a malinko do toho nižšího koutku budu dávat tmavší odstín a budu zase používat Carly by paletku a odstín Bowie. Tak, vezmu si tady ten blendící štětec a malinko to ještě rozblendím takhle do těch stran. Teď si vezmu takovýto malinký štěteček, který jsem používala na špičku toho nosu a naberu si takovýto zlatavý stín. Teď si vezmu řasenku na spodní řasy, je to Benefit Roller Lash Mascara. Tak, už jsme téměř hotoví, už jenom pusu a máme to. Komplet. V ní můžete použít nude rtěnku. Já bych si samozřejmě nejradši dala tu nude, ale je to vánoční make-up, tak použijeme červenou. A já budu používat od Huda Beauty jak tušku, konturku, tak i rtěnku. Rtěnka je v odstínu Promotion Day a konturka je v odstínu Cheerleader. Tak a jsme hotoví. Ne, dělám si srandu. Ne, samozřejmě jdeme ještě použít tu rtěnku. Teda, abych pravdu řekla, tak ta rtěnka vypadá úplně jinak naživo, než vypadá takhle na kameře. Protože ona teda naživo je víc vínovější, víc taková, opravdu taková ta klasická červená, ale takhle na kameře vypadá spíše do oranžova a dělá to právě to světlo. Že to se teda omlouvám, ale je víc taková teda do vínová, není taková úplně jako do oranžova. Tak, ještě teda poslední krok, zafixujeme make-up, aby nám právě při štědrovečerní večeři vydržel. Použiju Urban Decay All Nighter, to je prostě naprostá pecka, co se týče. Santi se právě prdnul, já nevím, jestli to uslyšíte na té kameře, doufám, že ne. Je to fakt nejlepší setting spray na zafixování make-upu, mám ho odzkoušený. Když si ho dáte na obličej předtím, než si nasadíte roušku,
tak uvidíte, že tu roušku budete mít čistou. Fakt mi věřte, já to mám odzkoušený. Je to opravdu, já ho teda protřepu a nastříkám na obličej. Říkejte to teda tak 30 cm od obličeje, protože mi přišla klientka a říkala, že jí potom, že si dělají takové ty krupěje jakoby na make-upu. A já říkám, a jak daleko to jako stříkáte od toho obličeje? A ona řekla, že zblízka. A to se právě nesmí, nebo nemělo by se. Dálky, nebojte se toho, ono se vám to na ten obličej hezky usadí. A jsme teda hotoví, takhle vypadá finální výsledek. Já doufám, že se vám tady ten make-up líbí. Třeba takhle použít i tu sponku. Jo, takhle si dáte jakoby. Tak. Tak já teda doufám, že se vám tohleto video vánoční, první vánoční, líbilo. Samozřejmě budu moc ráda za like a za odběr na tohle video. Můžete mi i něco hezkého napsat do komentáře. A pokud chcete si zapnout i upozornění na moje videa, tak nezapomeňte si ho teda zapnout takovým tím zvonečkem. Ještě jsem vám teda chtěla říct poslední info na závěr. Tak 1. prosince pro vás chystám soutěž. Uvidíte to vlastně jako vy. První na YouTube se hrát o tento balíček produktů. Je tam spousta produktů, cen, je tam skincare, je tam takovýto balíček od Sephora Collection, takováhle taštička, maska na obličej, krém na obličej od Tony Moly, dále tady jsou nějaké řasy, které můžete vyhrát, řasenka, primer na oční stín, gel na obočí, tuška na obočí, je tam parfém. Ta spousta produktů právě na i takovéhle vánoční líčení. Takže já doufám, že se do téhleté soutěže zapojíte, budu se na vás moc těšit, budu se těšit na vítěze, kterého potěší právě tady tento balíček a ať už pro něj nebo to může pojmout i jako dárek pod vánoční stromeček. Doufám, že se teda zapojíte, budu hrozně moc ráda, takže sledujte i můj Instagram, dozvíte se tam daleko, daleko víc. Já vám teda děkuju za zhlédnutí, mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!